Ale bude. Já dolů nejdu, já dolů faktor strachu. Ne, já dolů nejdu, ale porazím tvoje soupeře. A sejdu to, ha, ha, ha. Ty budeš dobrý na pejsu? Já kurva. Já se bojím. Je to tak deprimující. Jo, no, úplně. Pěkný úkol, pěkný úkol. Tak bal. Rychle, hoši. On za nás povede, ano. Tady pan zkušený průvodce. Tady se drží lidi. Ej, kura. Ej, na co se držíte vy, hoši a babi? Jo, no. Tak se na to nedívej, nejde. Já tu natačím, pohoda. Tady už zaspa je, ano, tu už je zaspa. Už se pokleli, už je jí špatně. Už je jí špatně a tady už se vyzvraceli všichni. Už se vyzvraceli, haha. Tady už se všichni udělali, vole. Ano, pokleli z polovine. A to jsem spadl. Růba do toho. Máte ráda vyšku?